Takže já všechny zdravím u svého dalšího videa. Dneska tady máme hodně speciální video. Máme tady velký odpal petard kategorie F4. Je to vlastně největší odpal petard na průkaz na tomto kanále. Včera jsem vydal video, ve kterém jsme odpalovali efektovou pyrotechniku a mělo to fakt extrémní úspěch. A zároveň se nám podařilo překonat hranici 25 000 odběratelů, takže jsem ještě takhle narychlo chtěl pro vás natočit nějaký menší speciálek, takže tady máme tyto petardy. Chtěl bych vám strašně moc poděkovat, protože když se tak představím, tak prostě 25 000 lidí na jednom místě, to je prostě extrém, takže neskutečně si toho vážím. Takže teď si představíme, co tady všechno máme. Máme tady petardu Super Cobra 5, petardu Doom Boom 30, Super Cobra 6, Doom Boom Monster, Super Cobra 7 a Doom Boom 50. Ještě bych chtěl takhle poděkovat všem členům tohoto kanálu, moc si vážím vaši podpory, protože díky vám můžu natočit lepší videa, tady si teda vidíte, zatím jste teda dva. Každopádně, kdybyste se taky chtěli připojit k tomuto kanálu, tak buď v popisku máte odkaz, nebo vedle tlačítka odebírat je tlačítko připojit se. Můžete si vybrat jakékoliv ze 4 členství, každá úroveň teda stojí jinak a jsou tam taky různé výhody a navíc se takhle uvidíte před každým videem, takže moc budu rád za vaši podporu. No a já myslím, že se můžeme rovnou vrhnout na odpalování. Začneme petardou Super Cobra 5. Lidi, tam byl fakt extrémně dlouhý plamen. A na to, že to má 18 gramů slože, tak to byla fakt extrémní pecka. Jako další petarda Doom Boom 30, asi nejoblíbenější petarda v F4. Tohle už má 30 gramů slože teda. Právě nám knot zasl a už zase chytl, super. Lidi, dívejte se na to, ten knot nám prostě zhasl a za chvilku zase chytil, takže pokud vám někdy zhasne knot, rozhodně se k té petardě nepřibližujte, protože jednou se mi stalo, že petarda zhasla a buchla až po půl minutě, takže v žádném případě se k petardě nepřibližujte, pokud vám selže, a radši nějakou dobu počkejte. Lidi, tohle už byla o poznání větší pecka, a i ta tlakovka už šla poznat. Podíváme se, co nám to udělalo tady s pařezem. No a zatím taková menší dírka, jak můžete vidět. No a jdeme na silnější. Jako další petarda Super Cobra 6. Tahle má taky 30 gramů jako petarda Doom Boom 30. A před výbuchem by tam měl být dlouhý plamen, takže uvidíme. Dneska ji mimochodem odpaluju poprvé. Ty kokos, lidi, tak tam byl teda velký rozdíl na to, že obě mají 30 gramů. Ještě před výbuchem tam byl fakt dlouhý plamen. Ale pařez nám to nějak extrémně neponičilo. Zatím máme tady takovou malou dírečku. Jako další tady máme petardu Doom Boom Monster. Tahle má teda 45 gramů slože. Před výbuchem by měla udělat světlo. A jdeme rovnou na odpal. Tak jo, lidi, to byla teda extrémní síla, ale jako nepoznal jsem tam nějaký extrémní rozdíl na to, že to má mít prostě o půlku více slože. Ani s pařezem nám to nic extra neudělalo. Jako další petarda Doom Boom 50, 50 gramů slože, výrobce Klasek.
kokos lidi, doteďka jste mohli slyšet ozvěnu. Tohle byl fakt už extrém, ta tlakovka už byla podstatně větší a dívejte se, jak nám to tady zvětšilo díru. Tohle už je fakt extrémní síla lidí. No a na závěr tady máme petardu Super Cobra 7, 50 gramů složí stejně jako Dumbum 50, ale ty kobry jsou většinou silnější, takže uvidíme, jaké to bude. Aha, tam jsem čekal teda nějaký plamen. Tohle bouchlo teda strašně rychle, ale jako nějaký extrémní rozdíl tam nebyl teda, takže Dumbum 50 a Cobra 7 jsou tak na stejno. Takže lidi, já doufám, že se vám toto video líbilo. S pařezem teda můžete vidět, že nám to nic moc neudělalo. Cobra 8 teda pařez rozbila daleko víc, takže pokud by vás to zajímalo, tak vám teďka nahoře v kartě vyskočí video. Určitě se na to podívejte, pokud jste to ještě neviděli. Ještě bych vám takhle na závěr chtěl doporučit kanál Alipiro 23. Pokud máte na tomto kanále zhlédnuté všechny videa a hledáte nějaký dobrý kanál, tak se tam určitě podívejte. Má fakt super videa. Tohle bude teda všechno z dnešního videa. Já doufám, že se vám líbilo. Mějte se fajn a čus.